Dobrý večer. Dobrý večer, pokud máte právě večer. Já se jmenuji Terezie Blašková. A mé jméno je Tomáš Karban. A vítáme vás u našeho podcastu Týden v planetáriu. Tak a teď už budeme mluvit normálně, bez přeskáček. A je to vlastně druhý díl našeho podcastu, ale mohli bychom ho spíš nazvat jako první, kde tedy skutečně dojde k nějaké Akci. rozumné debatě. Říkejme tomu tak. Rádi bychom se věnovali základním astronomickým pojmům, tak nějak je propletli s tím, jak je to s nimi a programem v našem planetárium. A pak bychom vám rádi řekli takové novinky, na které se máte hlavně zítra večer dívat na obloze, a o naší premiéře bychom vám rádi něco řekli. Připravili jsme si pro vás základní astronomické pojmy ve velmi jednoduchém podání, kterému porozumí i naprostý laik. A všechny je budete mít možnost si stáhnout nebo prostě nějak jinak využít, kdybyste měli zájem v komentářích dole pod videem. Tak se do toho pustíme. Tak jo, tak začneme naší jasnou hvězdou. Takže hvězda. Co je to hvězda? Hvězda je obrovská koule žhavých plynů, která vyzařuje světlo a teplo, například naše slunce. Zajímavostí je, že hvězdy svítí samy od sebe, na rozdíl od planet, které jen odrážejí jejich světlo, a to samé platí i pro jejich měsíce. Tak, to vám budeme říkat i u měsíců. Ano, Tomáš spoiler. Tomáš trošku předbíhá, nevadí. Tak a když už jsme si řekli to slunce, tak já bych ráda zmínila i planety. Planety jsou tělesa, které obíhají kolem nějaké hvězdy a nesvítí vlastní silou. Příkladem té hvězdy by teda bylo slunce a kolem slunce obíhá, to známe asi všichni, Merkur, Venuše, Země, bla, bla, bla. A ještě k planetám je důležitý jeden pojem, a to jsou oběžné dráhy, protože všechny planety sluneční soustavy se pohybují po dráhách, kterým říkáme oběžné dráhy. Tak jdeme na měsíc. Měsíc, přirozený satelit. Co to je? Je to těleso, které obíhá okolo planety. Příkladem je náš měsíc s velkým M, protože je náš, který obíhá kolem Země. Jupiter má přes 90 měsíců, ale absolutním rekordmanem je aktuálně Saturn, kterých má 274. Zajímavostí je, že měsíc funguje jako takové velké vesmírné zrcadlo a ve skutečnosti nesvítí, ale pouze odráží sluneční svit. Když jsme si řekli, že teda máme ty rekordmany, tak tu máme i planety, které žádné měsíce nemají, jako třeba Merkur a nebo Venuše. A já už jsem zmínila pojem sluneční soustava, tak ještě možná bych ho mohla trošku upřesnit. Sluneční soustava je skupina těles, která obíhají kolem slunce, patří sem slunce, těch 8 planet, jejich měsíce, trpasličí planety, asteroidy, komety a prach. Já občas malým dětem říkám, že to je takový velký domeček, ve kterém jsou nejbližší planety a měsíce a ten zbytek. No a dostáváme se k dalšímu pojmu, a to je galaxie. Co je to galaxie? Galaxie je obrovské seskupení miliard hvězd, plynů a prachů. My žijeme v galaxii, která se jmenuje Mléčná dráha, ale těch galaxií je ve vesmíru velké množství, jsou to miliardy. Malým dětem říkám, že galaxie je trošku větší domeček, ve kterém je ten menší domeček, který se jmenuje sluneční soustava, a v něm jsou potom planety, že jo, včetně Země, na které my tedy bydlíme. No, kdybychom si to vzali kolem a kolem, tak těch domečků v domečku je jak v matriošce. Ano, přesně tak, ale děti to celkem chápou, tento koncept. Což je důležitý, pro nás minimálně. Tak, a já tu mám jako další pojem kometa. Kometa je ledové prašné těleso, které obíhá kolem slunce. Když se kometa přiblíží ke slunci, její led se začne vypařovat a vzniká ten ocásek. Typický příklad je Halleyova kometa. Které se eventuálně možná i dožiju, protože ten cyklus trvá 75 let a já jsem jí prošvih o 2 roky,
Takže až mi bude 73, tak to jo, dáš. Věřím si. Já ještě budu stejně v práci, tak se na to podívám v práci. No a teďkon tady máme takové pojmy asteroid, ten by mohl být v pohodě, ale meteorit, Meteoroid? No se to blbě říká, No. jo. To už není v pohodě a meteor a to přenechám kolegovi. No, tyto pojmy si lidé často pletou, takže si v tom zkusíme udělat trošku pořádek. Asteroid je kámen nebo kovový objekt, který obíhá kolem Slunce. Jo, hlavně tedy mezi Marsem a Jupiterem v pásu asteroidů, ale nemusí to být vždy pravidlem. Může také občas přiletět třeba z jiných koutů sluneční soustavy anebo úplně mimo sluneční soustavu. Meteorit je kousek asteroidu nebo komety, který už dopadne na Zem, takže v podstatě je to ten kámen, co máme tady na Zemi, nebo respektive to, co z něj zbylo. Meteoroid je, když ten kámen letí vesmírem, a meteor je, když proletí atmosférou, což my lidově říkáme, že padá hvězda. Ale samozřejmě žádná hvězda ve skutečnosti nepadá. Takže kdybychom tomu udělali časovou osu, tak je to asteroid, Ano. pak je to meteoroid, pak Ano. je to meteor a pak je to meteorit. Přesně tak. Tak, nádhera. A jako další pojem jsem vybrala přímo samotný vesmír. Někdo taky říká univerzum. A vesmír je všechno, co existuje. Je to prostor, čas, hvězdy, planety, galaxie i prázdnota mezi nimi. Ten vesmír vznikl před 13,8 miliardami let při velkém třesku. Což je teda další zajímavý pojem. Ale Ten si tomu se vysvětlíme věnovat jindy. nebudeme. A to je trošičku složitější. Tomu se možná nikdy nebudeme věnovat. Dobře, a máme tady další pojem, kterým je souhvězdí, což je něco, co u nás můžete vidět v digitáriu. Je to skupina hvězd, které z našeho pohledu tvoří nějaký obrazec. Ty hvězdy nejsou fyzicky spojené, opravdu to je jenom tak, jak je vnímáme na obloze a ta souhvězdí se pomalu mění, takže za nějakých 50 000 let budou vypadat třeba úplně jinak, takže si je zatím užívejte v podobě, ve které jsou. Příkladem takového souhvězdí může být asi nejznámější Velký vůz, a nebo třeba Orion, Cassiopeia, jich tam plná plejáda. A zajímavostí je, že námořníci je dřív využívali k navigaci, k určování směru, protože přece jenom v noci toho kolem sebe moc nevidíte, ale oblohu máte jasnou a můžete se nějak orientovat. A já bych ráda zmínila něco, co mi utkvělo v hlavě z návštěvy Mosteckého planetária, když jsem byla ve 4. třídě, tuším. Takže před hodně dlouhou dobou, to nebudeme radši rozebírat dál. Ale a zároveň jsem teda velký fanoušek Hvězdný brány. Jo, to mám taky rád Hvězdnou bránu. Tehdy vlastně pan lektor nám říkal, že ty souhvězdí, co vidíme my, tak vidíme jenom my. Že v podstatě, když, já nevím, Samantha Carterová proletí tou hvězdnou bránou a vystoupí, já si teď ani nespomenu, jak se ty planety jmenovaly, už jsem to dlouho neviděla, jo, ale někde prostě vyleze. někde vyleze na druhé straně, tak není možný, aby viděla ty souhvězdí stejně, jako kdyby byla v Severní Americe. Takže... Zas na jejich obranu, ale to CGI v té době jako nebylo nic moc, takže asi to prostě tolik neřešili, no. Ale měli se určitě s někým poradit. Měli odpočítat tu polohu té planety a podle toho udělat ty souhvězdí. Hele, já si třeba myslím, že běžný člověk, co kouká na Hvězdnou bránu, nezkoumá souhvězdí, ale... Je pravda, on chce tu akci, že jo? Takže jako je zajímá, jak tam ty prostě zabíjí ty ještěry a ne souhvězdí. Ale kdyby měli k dispozici naší techniku, co máme v digitáriu, tak by si to klidně jako mohli ukázat, tu oblohu z jiný planety, takže... Takže když přijdete k nám, tak si můžete říct, že jste právě proletěli Hvězdnou bránou na Saturn a my vám ukážeme, jaký z něj jsou vidět hvězdy. Přesně tak. A pak si můžete říct, tak a takhle to mělo být v té Hvězdné bráně. No a něco, co určitě taky v té Hvězdné bráně bylo, a to byly exoplanety. To je i něco, co se bude týkat naší premiéry, takže to bychom měli vysvětlit určitě. A nyní tedy máme pojem, který bude důležitý pro premiéru, kterou chystáme tento týden v digitáriu, a to je exoplaneta.
Ta je mimochodem důležitá i pro tu hvězdnou bránu. No? Ano. Takže exoplaneta je planeta, která je mimo naší sluneční soustavu. Exo jako venku. A příkladem je Proxima Centauri B. A teď k té premiéře asi, ne? Mohli bychom říct nějaké info k premiéře. Premiéra bude v sobotu 25.10. od 3 hodin. 15:00. Ano, v našem digitálním planetáriu v přízemí. Co můžete vidět? No tak to úplně nechceme teda spoilovat, protože zkrátka opět uvidíme Celestínku. Kdo k nám chodí, tak si pamatuje Celestínku z filmu Dino. Ano. A řekla bych, že tenhle film je chronologicky před Dinem, protože Celestínka se poprvé setká s měsícem, se kterým si povídá právě v tom Dinu. No a... Je to takový prequel. No, říkejme tomu tak. A vlastně se dostane za hranici naší sluneční soustavy, jak už napovídá ten název. A dozví se toho právě hodně o těch exoplanetách, takže tím bychom ty exoplanety asi ukončili. Hlavně o ničem jiném jsme tady toho neříkali za stolik, abychom se k tomu měli ještě vracet. Ano, ale rozhodně vás tedy chceme na tu premiéru pozvat. Bude i placková dílna? No já si myslím, že by měla být placková dílna. Myslím si, že je placková dílna. A jestli ne, tak to pro vás zařídíme. A jinak doporučený věk je kolik? 8? Ne, je to až od 10 let, ta látka je trošičku komplikovanější. Ale na druhou stranu, pokud máte třeba mladší děti, tak ten zážitek v tom planetáriu bude stejně jako prostě takový jako v planetáriu. Je to animované, není tam nic, jako čeho by se ty děti třeba měly bát a ty dinosauři právě, od kterých jsem to odvozovala, jsou od 8 a chodí tam se 4letými dětmi, takže... Protože všichni chtějí vidět dinosaury, že jo? Tak, ale že bych to nebrala úplně jako pravidlo. Není to úplně směrodatné, samozřejmě k nám mohou jít i mladší děti, ale ta doporučená věková hranice souvisí s tím, aby ty děti pochopily všechny ty souvislosti, jo? Takže je možné, že tam budete mít třeba mladší dítko, které nepochopí úplně vše, ale může si pořád odnést krásný zážitek. Celestínka se mu bude líbit prostě. Tak a posouváme se tady dál. Další pojem tady máme mlhovina, které se taky může říkat nebula, to zmiňuji zase kvůli dalšímu filmu, a to jsou Strážci galaxie. A teď teda k mlhovině. Mlhovina je obrovský oblak plynu a prachu ve vesmíru, vypadá jako barevný mrak, který může být tak obrovský, že je někdy i větší než celá naše sluneční soustava. Mám tady i, jak ty mlhoviny vznikají. Vznikají po zaniklých hvězdách, když hvězda vybuchne jako supernova, rozmetá kolem sebe plyn a prach, anebo když se rodí nové hvězdy. Z hustších částí mlhoviny se může začít tvořit nová hvězda a této mlhovině se nazývá hvězdnotvorná mlhovina. Pardon. Povídej. Ne, to je zase něco, co říkám dětem, jsou to v podstatě takové obrovské továrny na výrobu hvězd a my máme v digitáriu několik průletů mlhovinami, například mlhovinou souhvězdí Orion, kterou jsme nazvali Orion Flight, takže kdybyste náhodou chtěli takovou mlhovinu vidět, určitě není problém, můžeme vám ji ukázat. Dokonce i v různých spektrech, ve viditelném spektru a v infračerveném spektru. Ráda bych se ještě věnovala barvám těch mlhovin. Ano. My, když vidíme ty fotografie z vesmíru, tak vidíme, že ty mlhoviny jsou barevné a ty barvy ukazují na ty plyny, co prostě obsahují ty mlhoviny. Tak nejzákladnější barvy jsou červená, což je vodík, modrá, což je kyslík a zelená, což je síra. Ještě tu má příklady některých známých mlhovin, tak Orion, ten už jsme tady ten tam máme. Řešili. Co je takový zajímavý, že je vidět i malým dalekohledem, takže nemusíte hnedka běžet do planetária. Ale kdo nemá malý dalekohled, tak běžte. Jo, přesně tak. A pak tu máme krabí mlhovinu, což je právě pozůstatek po supernově, anebo koňskou hlavu, která má připomínat tvar koně. Hlavy koně. Komu to připomíná, mě ne, ale
Každý máme tu představivost někde jinde. No a teď takový oblíbený Tomovo téma. A to je černá díra. Na to se určitě těšíte. Kolikrát, když jsme v Digitáriu, tak tím končíme projekce, protože všichni chtějí vidět černou díru. Ale co to je? Černá díra je místo s obrovskou gravitací, kde tedy zmizí úplně všechno, včetně světla, a vzniká zhroucením velké hvězdy. Je to v podstatě jádro té hvězdy, která vlastně odhodila ty vnější vrstvy a zbylo po ní jenom to velice malé, ale velice husté jádro. Zajímavostí je, že v centru naší galaxie, Mléčné dráze, je supermasivní černá díra jménem Sagittarius a s hvězdičkou. V podstatě máme za to, že v každém centru spirální galaxie je taková supermasivní černá díra. Když něco spadne do té černé díry, tak už se to nikdy nevrátí a ten okraj, na kterém se to všechno láme, vlastně ten okraj, který když překročíte a už se nemůžete vrátit, tak ten se nazývá horizont událostí. Takové poetické. Ano. A teď další pojem, co souvisí s vesmírem, je určitě gravitace. Gravitace je síla přitažlivosti mezi všemi tělesy, které mají hmotnost. Čím je těleso větší, hmotnější, tím silnější gravitaci má. Jednoduše. Gravitace je to, co nás drží na Zemi, co způsobuje, že věci padají dolů a co udržuje planety na oběžné dráze kolem Slunce. A co se určitě můžete dozvědět u nás v planetáriu na programu Letem měsíčním světem na kouli, můžete se dozvědět, že gravitace na Měsíci je 6krát slabší než na Zemi a proto tam astronauti poskakovali. Takže takový spoiler, až se vás bude ptát náš lektor na takovou otázku, tak odpověď je trampolína. Nenápadná nápověda. Tak takhle zjistíme, kolik z vás nás poslouchalo. Jinak ještě bych rád dodal, že gravitace jako taková znamená i to, že ta tělesa působí mezi sebou, což je taky častý jev a dokonce to i má nějaké průvodní jevy, že se třeba planety stabilizují na oběžných drahách, nebo že máme na Zemi příliv a odliv, což je vlastně působení měsíční gravitace. Velice jednoduše to vysvětlil Isaac Newton, když mu spadlo jablko ze stromu na hlavu. A já vám to taky můžu vysvětlit jednoduše, protože tady mám takový stan na mobil a když ho tady před vámi pustím, tak spadne na zem a to je gravitace. No a máme tady další pojem a to je atmosféra. Tady už tedy nemám žádnou takovou pomůcku, ale atmosféra je vrstva plynů kolem planety, kterou udržuje právě gravitace. Na Zemi nám atmosféra umožňuje dýchat a chrání nás před sluncem a udržuje teplo. Ne všechny objekty ve vesmíru mají atmosféru, Měsíc ji nemá, takže tam není vzduch a ani počasí. A například Venuše má atmosféru velmi hustou a jedovatou. Tak a teď se podíváme na pojem planetka. Takže planetka je malé těleso sluneční soustavy, které obíhá kolem Slunce. Na rozdíl od planet jsou planetky mnohem menší a nemají dostatečnou hmotnost, aby svou gravitací vytvořily kulovitý tvar nebo vyčistili své okolí od jiných těles. Mimo naší sluneční soustavu se planetka nenazývá exoplanetka, ale mezihvězdné těleso. A příkladem planetky v naší sluneční soustavě je Ceres nebo Eros. Přesně tak. Tak a máme tady další pojem a to je trpasličí planeta. Poslední pojem. Což je chudák Pluto a spol. A je to těleso ve sluneční soustavě, které má některé vlastnosti planet, ale nesplňuje všechny podmínky, aby bylo považováno za plnohodnotnou planetu. A těch podmínek je několik. Ta planeta musí, nebo respektive teda ta trpasličí planeta musí obíhat kolem Slunce, což teda Pluto obíhá. Má dostatečnou hmotnost, aby její vlastní gravitace vymodelovala téměř kulovitý tvar, což teda taky se povedlo. Ale nevyčistila okolí své oběžné dráhy od jiných objektů, například jiných malých těles. A to je právě to úskalí, proč bylo Pluto degradováno, protože je to prostě malinký bobík, který si neumí vyklidit svoji oběžnou dráhu. Potom je tam ještě čtvrtá podmínka a to je, že není Měsícem, tedy že neobíhá kolem jiné planety.
Já jsem se chtěla zeptat, jak to máš ty? Já když jsem nastoupila do školy, já nevím, v jaké třídě nám teda říkali ty planety. No. Jestli to byla první nebo druhá, ale prostě jsme říkali Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, Pluto. No. A takhle jsme se to jeden rok naučili a druhý rok ho vyškrtli. A Už nebylo. já už navždy budu stejně říkat to Pluto. My jsme se to učili tehdy ještě jako normálně jako Pluto, že bylo. A já s ním jako soucítím, no, protože prostě to je taková zrovna jako hezká trpasličí Takový planeta, krásný která má... zakončení ještě ty věty, nebo toho řetězu, že jo. Pluto, no, tak nevím, myslím si, že hodně lidí tam to Pluto pořád říká, zkrátka. Přesně tak, a hlavně to Pluto samo o sobě, když se na něj podíváme, tak už, nebo po tom, co jsme tam vlastně vyslali, tu sondu New Horizons, tak jsme zjistili, že to Pluto je daleko zajímavější, než jsme si mysleli, že to není jako nějaká zmrzlá koule, která by si tam prostě jenom tak jako plula a nic by se tam nedělo, jo? Je tam jako naopak spousta zajímavých jevů, takže za mě je to obrovská škoda, no, že to Pluto bylo vyřazeno. Tak jo, Tome, a já se tě chvíli teďkon budu ptát. Ano. Když jsme si teď řekli tyhle ty pojmy, tak něco, co by třeba mohlo zajímat paní učitelky, nebo možná i rodiče, návštěvníky jako takové našeho planetária. Zazní tyto pojmy, nebo jejich vysvětlený během každé naší projekce, což jsme vlastně tu odpověď už jako načali. Rozhodně ne, protože když se podíváte na náš web a na seznam projekcí, tak můžete vidět, že některé naše pořady jsou s astronomií propojené jen velmi málo, například dinosauři. Zároveň ne v každém programu zazní všechny ty pojmy, co jsme si řekli dneska. Těch pojmů je celá řada a my vždycky říkáme jenom ty pojmy, které souvisí s tou projekcí. Když potom vlastně lektor promítá svoji část, tak každá ta část je nějakým způsobem zaměřená a těmto pojmům už se nevěnuje, nebo třeba jenom okrajově v případě zájmu. Samozřejmě pokud se návštěvník zeptá, je mu odpovězeno, to není žádný problém. Takže návštěvníci musí znát dopředu ty pojmy? Nemusí? Ne, nemusí, rozhodně nemusí. Může k nám mít i člověk astronomii nepolíbený. Snažíme se všechno vysvětlovat tak nějak lidově. Všechno se dozví, ať už během projekce nebo během komentované části. A můžou se nás konec konců i zeptat, když jim něco není jasné, nebo když by třeba chtěli vidět něco konkrétního. Takže je to vlastně, snažíme se opravdu to vysvětlovat po lopatě, aby to pochopili i laici. V kterém našem pořadu se můžou diváci dozvědět nejvíc z rozuzlení těchto pojmů? No, jsou to dva programy. Jedním z nich je Cesta sluneční soustavou, což je takový 20-minutový průlet naší sluneční soustavou a tam ty pojmy zazní a poté máme ještě delší verzi, která se jmenuje Ze země do vesmíru, což je tedy novější film, který, co se obsahu týče, tak je dost podobný, ale přece jenom o trošku rozsáhlejší. A co na kouli? Zabýváme se tam astronomickými pojmy? Na kouli máme většinou tedy programy jiného charakteru, ale pár programů tam máme na toto téma. Jsou to neznámé měsíce sluneční soustavy, které tedy bohužel nejsou moc oblíbené, nebo není o ně takový zájem, protože přece jenom je to docela těžká látka. A potom program pro základní školy, a to je Letem měsíčním světem. Trampolína? Ano, nezapomeňte trampolína, jo. A pro mateřské školky pak máme povídání o počasí a o vesmíru, ale tam to zase s těmi pojmy je úplně... Je to pro mateřské školky. Přesně tak, tam to nepřeháníme. Na kouli je ale lepší komunikace mezi diváky a lektorem, takže je tedy o dost snazší potom, když se ten divák lektora na něco zeptá, protože ta komunikace je víc osobní, než když sedíte vlastně za tou kopulí a jste tam schovaní v tom kokpitu. A co ještě virtuální realita a tyhle ty základní naše pojmy? Virtuální realita, základní astronomické pojmy, no my tam máme aktuálně Mezinárodní vesmírnou stanici, kde pár těch pojmů je, ale spíše nás to čeká v dalších programech. Ani ne tak v tom Apollu, ale chtěli bychom potom příští rok udělat létání vesmírem ve virtuální realitě a tam bychom si ty pojmy určitě všechny zopakovali, abyste takzvaně, jak se to říká, byli na stejné vlně. Tak a já si myslím, že už jsem se vyptávala dost, ale ještě pro vás máme to, co jsem slibovala. Zítra, pro ty, co nás nesledují v pondělí, tak v úterý 21. bude k Zemi úplně nejblíž
Na dalších 1150 let kometa C/2025 A6 Lemon. A budeme jí říkat už jenom Lemon. Jo. Byla pojmenována letos, nebo objevena a pojmenována letos v lednu, protože ji nalezli, nebo poprvé popsali, uviděli z pozorovací oblasti v pohoří Lemon v Arizoně a předtím údajně měla proletět kolem naší země před 1300 lety. My ji můžeme sledovat až do 8.11., ale samozřejmě od toho úterka se to bude postupně snižovat. Každý večer mezi 19. a 21. hodinou, až se posune čas, tak to bude teda mezi 18. a 20. A měla by být vidět pouhým okem, ale doporučuje se teda spíš třeba myslivecký dalekohled nebo něco podobného. Najdete ji pod ojí velkého vozu a teda samozřejmě velká města mají smůlu, ale tady zrovna v Žaci se dá zajít tak, abyste ji viděli. Vyběhněte na tankovku a je to. A je to přesně tak. No a není to jenom tahle kometa. Říká, zrovna dneska jsem viděla článek, že na obloze budou dvojčata. Druhá kometa má ještě další složení písmen a číslic, ale její přezdívka je Svan, jako labuť. Ano. Labuť. A ta má být v podstatě pod tou kometou Lemon, ale její problém je, že zkrátka letí moc brzo, takže ještě hodně zasvětla. A rozhodně na ní dalekohled mít musíte. Tu s pouhým okem nespatříte. No a my vám děkujeme, že jste nás doposlouchali až sem. Pokud jste to vydrželi, jste borci. A doufáme samozřejmě, že se uvidíme v planetáriu, ale taky, že se uvidíme za týden znovu takhle přes obrazovky vaše. A pokud máte nějaký návrh, co bychom mohli zpracovat, tak nám to prosím napište. Budeme moc rádi. Pokud byste něco změnili na samotném našem podcastu, tak nám to taky dejte vědět do komentářů. Rádi se na tu zpětnou vazbu podíváme a něco s tím uděláme. Ale buďte prosím schovývaví, jo? Nejsme žádný celebritky. Buďte hodní, jsme teprve začínající moderátoři, nicméně pro toho českého lva si jednou dojdeme. Já ne, to se asi nedává. Na podcast roku si dojdeme. No já nevím, co se teda dává za podcasty. Podcast roku a ještě jedna cena. Křišťálová lupa? Jo? Myslím si, že křišťálová lupa. Nevím, já nemířím až tak vysoko, mě bude stačit, když budu mít 20 lajků. Tak jo, tak hlavně nám dávejte lajky a my teda to zvládneme bez toho. Samozřejmě budeme rádi teda za komentáře, za lajky, za sdílení, za sledování, odebírání. Mějte se krásně. Vám děkujeme. Tak jo. Naschledanou. Naschledanou.